Kurva, tam ma nejdu. Dobrý den, slečno! Teda matko, vezmu si šperkovnicu a jdete do prdele, já jsem starý chmaták. Čaga, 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 čiu, čiu. Pane bože, bereš nějaký drogy? Jsi světa, jak pneumatika. Ó, vláček. Miďošku, si tu ještě se mnou, kurva, vůbec? Jo, ty máš, co máš? Blechy, kurva, jestli chytnu o tobě blechy, vole, tak tě nechám utratit. Jo, tady jsou počítadýlka, to jsem měl ve školce tady toto, já jsem se na tém učil počítat. A doteď jsem se to nenaučil. Jo, to je ohrádka. Co jsou nějaká zvěř, zo, kurva? Ne, že mě tady znásilníš, ty teddybíre, pedobíre. Už mi šahá na koule. Už to začíná houstnout, stát maška. Už to houste jak puding. Kávovar. Hajzl papír, tady sedete do umyvadel, nebo co, kurva? A tady co si je? Jakási dírečka. Pojď se podívat, Meďošku. Strč tam šulina, třeba to otevřeš. Tajemná komnata už se otvírá, za chvilku vyletí bazilíšek a kůsne nás do prdele. Sovičky! Kde jsou do pičky? O, sova! Sova pálená! Vzali jsme si sovu. Nevím sice na co. Ano! Už se tam hnízdí. Už tam klade vajíca. Promiňte, jsem trošku magor. Gumáky! No dámy a páni, myslím, že tady bychom to mohli utípnout. Takže zdarec, sranec!